Ahoj, já jsem Snake a vítám vás u další epizody Let's Play na hru Destiny 2. A tady to by měla být podle mě předposlední mise. Doufujeme teda, že to je předposlední mise, protože nerad bych zase něco sliboval dopředu a pak se toto. Ale měla by to být, kamarád mi říkal, že co mě jako sleduje, tak říkal, že by to měla být předposlední mise. To znamená, že ještě by nás čekala ta závěrečná, ta hlavní. Takže očekávám, že se začne trošku přiostřovat. Čekajte, já se podívám na mapu, kam se máme vydat. Kam se máme vydat? Zde. Jinak takhle, než začnu hrát, tak bych měl ještě pár informací, co se týče Destiny a vůbec celkově natáčení Destiny vlastně na můj kanál. Dneska jsem hodně dlouho uvažoval o tom, jestli budu dál pokračovat v Destiny 2 na konzolové platformě, na PlayStation 4. Protože jedna věc mi docela vadí. A to je ta, že ta hra je vlastně loknutá na nějakých 30 snímků, což jako u pokračování Destiny jako mi přijde docela dost blbý. Jako. Jo, takže přemýšlím, ještě jsem se úplně definitivně nerozhodl, ale přemýšlím, že tu PlayStation platformu ponechám tady pro tuhle story část, jo, kterou prostě už jakoby máme skoro hotovou, ale zbytek, co se týče té hry, jo, jako ty strajky a PvPčka, hlavně PvPčka bych chtěl právě točit potom, tak tam už bych se soustředil na PC platformu. Protože tam ty snímky tam už jsou prostě neomezený, takže tam můžu mít prostě 60 snímků a vejš. Takže ten obraz bude krásný, plynulej. Hlavně bude tam kvalitnější ten gunplaying, že jo. Hlavně ty PvPčka budou pro mě určitě pohodlnější, protože přece jenom já jsem nikdy v Destiny nehrál PvP právě kvůli tomu, že s tím joypadem prostě byl ten gunplaying takovej pomalej prostě, jo. Tam to bude jaký živější. Jo, a celkově prostě bude to pro mě příjemnější prostě zřejmě asi na té PC platformě, i když jsem celou jedničku hrál, že jo, samozřejmě na konzoli, protože jiná možnost nebyla. Ale teďka máme tu možnost prostě výběru, tak já si prostě chci vybrat. Takže, jak říkám, hele, co tady máme? Paráda. Takže, jak říkám, jo, prostě... Ještě jsem se nerozhodl, ale s největší pravděpodobností zbytek té hry, hned po té story části, bude se odehrávat už na PC platformě. Jo, to je jenom abyste tak jako nějak věděli dopředu. Aspoň ty PPčka budou zábavnější, že jo, bude tam víc akce prostě. A tak. Jinak jako musím uznat, že teda vývojáři té hry těch 30 snímků umí jako perfektně zamaskovat, jo, musím uznat, že není to až tak úplně bolestivý, ale i tak to natáčím v 60 snímcích, protože když jsem zkoušel natáčet ve 30, tak mi to přišlo takový, jako že to bylo víc poznat. Jo, a teď je to takový, v těch 60 snímcích to natáčím, tak mi to přijde takový jako kvalitnější. Jo, jinak se mi radili, že tomu týpkovi mám střílet do toho štítu do prostřed, jo. Vůbec nevěděl a vidím, že to funguje. Já jsem se s nima furt sral, ty vole. Tady za tuhle radu jsem vám strašně vděčný, protože mě to prostě fakt nenapadlo. Já jsem hlava skopoval. Já jsem prostě byl zvyklý v té jedničce, že jsme museli sekat do té nohy nebo do té ruky. Tady to nějak nefungovalo. Ale ono stačí mu prý střelit do toho středu a on pak vždycky uhne s tím štítem. Což je úplně bomba, to jsem fakt nevěděl. No jasný, jo, funguje to, tyve. Tak ještě jednou díky, jo, ten, kdo mi to tam napsal, do toho komentu, z hlavy si teď nepamatuju, Nick, ale mu bude určitě vědět. Tak tomu ještě jednou takhle děkuju, touhletou formou. Já jsem zvědavý, co nás čeká, tyve, tady ten díl by měl být už docela námrt, tyhle. Tak uvidíme. Uvidíme, na konci bude samozřejmě boss, tak jako co jinýho, Tady na zbraň vůbec není špatná, já jsem nahradil tuhle zbraň. Takhle vyměnil jsem jí místo tý zlatý, co mám. Tý exotický jsem dal tuhle stůl. A musím uznat, že je daleko přesnější. A ten atak je taky takový. No, možná srovnatelný, ale ten útok je daleko přesnější, což je super. Což je super. Tak, musíme se tam trošku proštípat, no, až se dostaneme do té části.
Já už chci ten kluzák vyšší. Akrát jediný co je na hovno, tak jestli to budu pak pořizovat na tu PC platformu, tak zase musím tady tu část rychle odehrát. Ale to já už se odehraju sám, že jo, takže to bude rychlovka. Jinak Ondra, se kterým jsem vlastně točil Ghost Recon Wildlands, ještě přemýšlím, že nějaký díly natočíme určitě spolu. A pak ještě točíme ten Call of Duty Black Ops 3, tak právě on taky uvažuje o koupi právě Destiny 2 na PC, takže by jsem s ním eventuálně mohl takhle krásně hrát dál. Ale Destiny, že jo. Co byla pecka. Jsou nějaký sehraní, nějaká dvojka prostě. Hele, tady jsme si mohli lezit ten tank. A jak to, že teď nemůžu? Já ho chci. Tyjo, jak jsem zvědavý, Joši. Jsem zvědavý, co nás tam čeká. Já totiž... ten konec jsem nedohrál ani za moji hlavní postavu, protože jsem na to neměl čas. Já točím teďka ještě jednu sérii. Takže jakoby... Už jsem teďka s touhle postavou dál než s tou svojí, takže vůbec nevím, co nás tam čeká. Jsem strašně napjatý, ale očekávám nějaký sekec mazec. Nějaký sádlo máslo pořádný. Opa. Je, tyve, my se tam dostaneme, tyve, to je něco. Jinak samozřejmě pak potom po té story části budeme... Budu hodně streamovat tuhle hru, budeme tam dělat ty conquesty, různý ty vedlejší činnosti a tak. Hlavně PvP, že jo, teda PvP, PvEčko, nějaký ten Nightfall, PvPčka samozřejmě. No a pak až se dám dokupit s nějakou partou, protože tam na PC platformě budu muset najít zřejmě nějakou novou skupinu lidí. Tady tu asi opustím. Tak... Budeme muset pak nacvičit nějaký raidy, no. Uvidíme, jak to bude všechno. A tak tady máme ten quest. A jdem na to zlato. Jinak vám samozřejmě chci poděkovat za obrovskou podporu této série, protože tady ta série je hodně navštěvovaná, co jsem takhle koukal. Takže ještě také vám touhletou formou chci poděkovat. Loading, stoletej. Tak jdeme. Žádný zdržovačky, Yoshi. A to jíta. Já už to vidím, to bude nějaký... masakr na tom na konci, tyve. To bude asi... Nebudu vědět, kam zjí skočit. Dobrý večer. To kurva bylo za rozhovor. Oši. Koukám, že jsem vám tady přerušil nějakou soukromou party tady. S falenama, tyjo. Ten kabalský degešák, ne, tyve. No, co nám tam padlo. To je ty drony debilní, tyve. No. Tady ten tady chtěl udělat nějakou grill party, ty ve země. Tak jdeme dál. Zatím dobrý, zatím to je taková uchutnávečka. Jezdy s tím štítem, je to pecka už je, ty ve. A jak debil, ty ve, jsem tam střílel, ty ve, do nohou, jak týdítek, ty ve. Co to? Nějaká tureta. Jasný, jo. Je mazec. Turety, tyhle, to v Destiny neznám. Kam běžíš, vole? Tady máš. Tady ta zbraň je dobrá, to se mi líbí. Tady když tady nejsou, vole, kabelové, tak tady jsou pálení, tyhle, to je v prdeli. Místo, abychom táhli za jedné pro vás, vole, rozsekali je společně a pak se mohli rozsekat ještě až potom, ty vole. Budeme sekat na všechny strany. Dobrý den.
No jak si skrčili, ne, před tím granátem. Já se skrčím a třeba mi to nezabije. Nejlépe se na ten granát sednu, tyhle. Účinná forma, jak se obránit, vole, vešcovat, když ji chci jít cáknout, jo. Ani nahoru, kamaráde. Je to voko, ty vole, taky. Skoro úplně vedle. Ty vole, je těch naváděný svajdy. Kdybych ho chtěl obkreslit, ty vole, schválně, tak to neudělám. A teď mi to vyšlo pěkně. Ty vole. Já si umru. To docela brzo. Hej, ty mě to střílí teďka úplně. Nějak na vydrholec, ty vole. Jsem tohle z toho. To ne asi. Ne, on je imunní, ty vole. No, ale čo tam je ten týdíc, ty vole. Tak to jsem se lekl tady ty sračky dole. Hoši, ty vole, tady sekám nějaký přesky, ty vole. Co to prvé, až tam přijdou fakt nějaký elity, ty vole. Tak, dobrý. Tak to se ukázalo, jaký jsem shit, vole, jak svině. Tady dělám machry, ty vole. Jak pojedu PvP, ty vole. A... Hoši. Dobrý. Ty vole, tady ty sráči. To jsou docela na hovno. Čo mák vydrží, ne? Ukáže místo toho, aby tam machroval, že já mám velký nože. Šel do mě, ten týpek ho zastřelil ze zadu, vej to, je dobrý. Tady vidět, že kooperace funguje velmi dobře. A tu je ta. Dobrý, dobrý. Tu je tu jsme zvládli. To je další tureta. Co ho očekat, že? Oh. Jinak ten týpek s těma dvouma mečema, ne ten kabal, ty vole, kdyby tam místo toho mávání šel po mně, ty vole. Docela by mě zavařil, protože já jsem ho tam nečekal. Ne, on tam bude mávat, takže oba říkat. Já mám velký nože, podívej. Tak se vám se strát nebudu, tam mám hodin jednu pětardíčku. Dobré. Ty vole, co to kurva? Hej, ty čuchlované. Cože vás je, ty svině? Cože? Hezká. Dobrý, dobrý. No stres. No stres. Zatím dobrý, zatím... Sračko, ty jsem se dělal lek. A tu jde to. Že hovno vydržej ty turety, ty vole. Nebo tajný jak svině. Ještě jak se plížila. To byl další jo. Je ty turety mě tady docela... Jakože serou. Dobrý. A to musím jít blíž, tady to není ostřelovačka, ty vole. Nemám granát, to je špatné. Dobrý. Já vůbec nevím, co mě čeká, ty vole. Vůbec. Jsem strašně zvědavý. A na pětý. Já se trošku proletím. Doufám, že mi nesundají ty díti. Dobře, já. Ty vole, takových týpků ne. A nikdo mě nedá. Co to je, ty vole? Nějaká pozlacená... Nějaký pozlacený transportér. Že bychom se podívali k tomu. K tomu hlavnímu kabalovi na loď. Jasně. Tak to tam nahekuj. Co to? Co to? Jak to mám pochopit toto? Nějaký útok na mě? Jo, jasný, jo. Tyva, tak tady s tím hoši ani hovno, tyva. Musím nablízko. Kam letíš? Co
počkám, až sem přijdou, ale já jim to nebudu chodit do rány. Tak pojďte už, pojďte. Ty psi ale skáčou, ty je to neskutečný. Tady ten, ty vole. Snipři, ty jsou úplně luxusní, ty rád vidím. A pak za nima skočím, no vidíte se nic. Kde jsi? Sráči, zasranej. Já si úplně. Tohle. Dobré, dobré. Jeden sniper. Tak kdo on je? Tady to pro mě přiletělo? Ne, tak to ne. Docela jsem rád, že mám ten kulomet, tyhle. Protože... jak jich je hodně, tak to... docela musím solit. Co to kurva po mě střílí? Něco mě kropí, ale velice brutálně. Se musím trošku stáhnout. Tyve, další, hej. To není možný. No, předposlední mise, že jo, tak co bych sem jako chtěl, tyve. Dobře, ale. Fíkl se štítem, víš co? Tyve, tady nabijem zrovna. Dobrý, on byl nějakým tranzu. Co náboj, hoši. Jak svině. Pač solím neskutečně. Co to kurva? Vaši, nebojte se. Taky na vás. Ty vole, mám je schodili dolů. Tady to nemám rád, ty vole, ty vaše vlny. A už je to pokoj, ty vole. Ty vole, jaký masér tady, vole. Mažel se. Já se s ním srát nebudu, počkej. Ty vole, cože. Dobrý. Masekal jsem ho dřív, než mě úplně rozštípal na sračky, ty vole. Ta hudba ne? Sata, taratata. Tak a něco se odehraje. Ne asi, letíme tam. Our plan relies on you. Destroy the Almighty's weapons. End the threat to our world. While you're doing that, we'll get in position for the final run on the city. It's time for Gaul's last dance. Zavala's troops are already getting into position around the city. But they can't attack until we shut this thing down. So, ready when you are, partner. Jo, takhle, tak my nejdeme na toho bose, proto je to předposlední mise, jakože... Aha, my jdeme zneškodnit tu jejich super zbraň. Tak to jo, to se mi líbí. Já rád ničím takovýhle hračky. S mrdům, jako je ten hlavní. Já se zapomněl, jak se jmenuje, už je ty vole. Tak jo. To je hustý, jak jsme na té lodi, ty vole. Co to slunce tamhle? Hoši, tak tady by nám, vole, žádný faktor, vole, opalovat si nepomohl, ty vole.
Tady budete mít bronz, vole, za 3 vteřiny. Samo tady jsou prskavkou, ty vole. Teď se bojte uši, teď mám tady přišla návštěva. To se zaserete, ty vole. Ty vole, co je? Velký nesmrtelný, ty jo. Tak nemá to, nemá to. Co je? Kabelové je trošku nasraný, vole. Jim tady přišel nezvaný host. A marně se snaží, vole, nezvanýho hosta sundat. A to se vám nepodaří, uši. Na to jste moc malinký. Pindičci, vole. Budete muset papa ještě hodně kašičky. Moši, vy nemáte za sebou to, co mám já. Destiny, tě, ani ovno. A tu jde ta. Co to je? Vybrujeme mi joystick jak svině. Nějakýho nepochopitelného důru. Jako kdyby se aktivovala ta zbraň nebo něco. To je Titan. Na mrďák tu. Tady na mě dělá vlny, ty jak nějaký Jedi, ty. Tak já se rychle podívám na ten armor, protože tady každý armor dobrý. Hovno. Taky nic, šlupka jak svině. No, tady mě budu koukat, tyhle. Tak počkej, tady něco mám se zmáčknout, jo. Co se nějak rozebírá, nebo co se děje? To tam z toho vyskáčou mě haldy nepřátel, dávaj bacha, ty vole. Já takhle, ona se to spojil na tu druhou stranu. A Joe Čuklové, vole. No a hodně to bylo. Co to na mě, ty vole, lítá? Potřebuji zbavit těch psů, ty vole. Ale já to vyřeším jinak. Já nemám superkód, ty vole. Já jsem myslel, že mám superkód, co ho nepoužil. A měl jsem ho aktivní. Ty vole, jsem se mu nemohl trefit do toho středu. Dobrý. Už ale ty vole, cákám tady náboje, ty vole, o stopéro. Tak mi na ten závěr nic nezbyde. Já se přeměním. Ty na co se tady hraješ, ty. Tak ty jsi toho ukázal teda, Ty taky? Hrdina, ty dostane posmrtnou hvězdu. Jakým všem praskají ty hlavy, ne? Bez výjimky. A zase kouzelník, vole. Jedi. Co to kurva? To jsi jaký frér, vidíš, nemá štít. Tak musím uznat, že tady jsou ještě jednodušší s tím štítem, než ty, co byly v té jednice. Měl jste pravdu. Uznávám, že jsem byl ocas. Your signal will start the assault. We'll get the job done, Commander. Jsem zhradý tebe. Čím to zničím, tyjo, ten tu jejich zbraň. Jestli rozbouchnu nějak to jádro, nebo jakým stylem to jako poničíme. Tak, náboje, paráda. Co to je, ty vole? Locked. To jsem se taky všiml. Paráda.
Vyčkej. Wow. Já myslím, že nějaká invaze, on to bude... Jo, není to jde. Nehraje nám hudba už, ty vole, potřeba nějaký boost, ty vole, nějaký... jako muziku. Člověk jde ničit, ty vole, ani mu k tomu nepustí nic solidního. A ještě zhasnou. Aha. Jsem něco vzal z toho. Kam s tím teďka? Ukažte mi kam s tím, co mám dělat. Směr. No co je vůbec to? Looks like the Red Legion used fusion cells to power their machinery. Let's plug it in. Get this thing started. Jo, do toho to mám měl stačit nebo. Je tady. To už jinak. Co to je? On se nějak zavírá. Něco se děje. Něco se spustilo. A hlavně lezou féři. Doufám, že polezou i tady odsaď. Spustil jsem nějakou proceduru. Čaku skurvení a... Jo, tady ten. Dobrý. Ne, já zrovna nabijím, ty ve. Jedná se si tyto vši. Myslím, že jsem kapitána Ameriku, ve. Myslím. Ty ve, tady to nenávidím, když si spustíte ultimátku. Co je, vole? Dobrý. Mi chce dát milíčko, tak ani auno. Počkej, pozbírat všechno, moje. No jak machrou, že mají jetpacky, ne? Počkej, já se nebiju, počkej chvilčku, jo. Ale počkal, viděl jsi to. Koukal na mě, nestřílel. Měla inteligence, to podle mě vyhodnocovala situaci. O. Teď možná já teďka vyhodnotím, vole. Tu malbu tady jazdí. Dobrý deň. Tak s váma se trošku zapotím asi evidentně. Proto máte takovou tu krásnou otupku na hlavě. Aby všichni viděli, že jsem nějaký důležitý a významný. Tak jo, no. Úplně jsem se z něj celý... Úplně celý, víš co. Aha. Je to nějaký vrták, jasný. Jo, jak tam bylo vlastně, jak to, jak jsem říkal, že to je zavřený, tak... Ten vrták podletal vlastně tu, no. Už tomu rozumím. Savala, your group is in position at the city's perimeter. There's still plenty of planet left. We'll take care of it. Understood. Preparing to go radio silent. We can't give the Red Legion any more. Jsem se měl koleknout, jo, nebo jak? Ty vole. A to, že jsem přímo u nich, ty vole, tak jako... Zatím se nepředvedli moc dobře. Dobrý byl. Natřel mi to jak svině. To prdele. Tak. Jdeme dál. Sluníčko nám krásně svítí, to je paráda. Oni ničí tu slunce nebo z něj vysávají energii, to je.
kurva, tak tady to paří jak svině. Jo, jasný. Musíme se schovávat do stínu. To je super. Tak tomu se hoši, tomu se říká pořádný pařák, vole. Ty vole. Já tady nadávám ty vole, že mám třicítky kolikrát ty vole a že mi je vedro, ale tak tohle z toho hoši. Tak už je tady ve stínu, ale tady je líp, tady se můžeme takhle hařkařit. Kde jsteš? Jak to, že na vás to sluníčko nezabírá, vole? Tak ve skutečnosti ty věcky jsou pařáky, tak když přijde ty věc, že se každou chvíli upeču, a pak kouknu na ty ostatní, až ti bude pohodě, ne? Bude suchý, víš co, žádný pohled, vole. A já koláče jak svině věcky, ty věc. Co je, proč to furt na mě to? Tak já to tady rychle přeskočím, hopla. Dobrý. Do stínu pěkně. Čekáme, až se nám zase doplní štít. Tak. Ty vole. Takhle blízko slunce, to je prostě úplně nelogický. To bychom byli úplně škvarek, ty vole. Ať jsme ve stínu nebo ne. Tady to nesmíme řešit takhle ve hrách, no ty vole. Já se schovám. Dobrý. Tam do těch dveří musím asi zřejmě. To tady to tak sálá, ty vole, že ani je nevidím pomalu. Tak já to rychle proběhnu. Bomby. Ty vole, hoši. Cítni. Záda, dobrý. Jsem vevnitř, paráda. Cajk, nejdu za mnou. Oh. Tak tady to nepadá dobře. Jak jsou velké místnosti, ale tam to vždycky smrdí. Velké místnosti nemám rád. To smrdí arenou, vole. Snipři, pecka, já na ně nemám nic. Jo, tamhle. Ten barel. To bych musel trefit, ale. Čau. Debil, ty. Tak cítni. Ne, já nechci umřít. Já jsem ještě mladý. Já se spadnu dolů, nejsem já kretén, ty vole. Počkej, ale to není. No tak jsem prostě chcípnul, Dostali mě. Bastardy. Dobrý. Jsme hned tady. Hoši, já jsem tady furt. Kdybyste mě hledali. Jak šli, jak dělali ramena, opět to je. Už je po něm. Tak jo. Jo, ještě tady ten kde. Kudy teď? Jo, nahoru. Ty vole, skákačky. S tím jetpackem to moc nemám rád, já jsem zvyklý na toho huntera. Ale jo, dobrý, jde to. Dá se to. Jo, teď musím hodně nahoru. Já se nabiju, protože tady mu budu krupit teďka ten štít. Jo, tady ten. Dobrý. Ty byla tam ta fronta. Oni na mě jenom čekají frontu, ty vole. To je mazec.
Tak si dej. Tak. Hey, Hawthorne says we're reaching our insertion point, and I'm not big on goodbye scenes. So, you do what you gotta do. Make it out alive, okay? I need someone who gets my jokes. To, co to za přístroj? Co to je, ty vole? No každopádně jsou tady krtení, který musíme zabít. No jak byl zády, ne? Čau. Tak lítat prý umej dobře, ty vole. Ukaž, jak umíš lítat ty. Tak jo. Ještě ty, mě baví vás sundovat takhle na blízko. A, to je to nevyšlo. Počkej, ale už je vás nějak hodně. To není zdravý. Takže ty prdělchy malý, ty zvládnu na to pěklo. Ty krása. Tak to jdu. Zdrej. Potřebuji se vylečit, dělej. Začni se léčit, kurva, jsme tu jí. Jsem trošku machroval, jsem si moc věřil. Teď vždycky nemám rád, tyho, že se si člověk sere a pak to musí dělat znovu. A ještě se to načítá stole. Dobrý, tak tady vím, že je to ostrý. Tady byl trošku opatrnější. See those tubes? That's how we get to the weapon core. Tady nebudu skákat takhle jim do rány. Ty, co to je za rány? Co to je, ty vole? Jo, je tam nějaký... Oh. To ještě takhle oslepuje, ty vole. Tak to se nedivím, ty vole, že jsem byl takhle tuhej hned. Okay, kde? Kde? No to zabilo. Jedna rána z raketáku. To byl eliťák, ty vole. Mám se to kolik nevydrží. Tak to bylo dobrý, ty vole, to jsem fakt nečekal. Tam se vyměnili role tady. Kam zase letěl? A já na něj seru. Hej, hoši, tak kde jste, ty vole? Tady dole. Ty vole, se zdechnu, ty vole, teďka. To mě trefí. Dobrý. Ta hudba ne. Ta hudba je dobrá. To co to je, nějaký vysavač, ty vole? Jo, tam mám jí. Však to vysává úplně tu hlínu, ne? Šup. A jsme tam. Oh, tak to je malá horská dráha. Ty kráso, hoši. A to by se udělala ta virtuální realita, ty jo. Tak. Někam nás to vcuclo. Do jiné části. Tý zbraně. To nějaký... Určitě nějaký citlivější, víš co? Nějaký... Ne tak houženatý. A tam vidím nějaký vehikly. Doufám, že je budu moc použít. Co to je? It's
interceptors. It's like they're begging us to put this place up. Já jsem vehikl ještě rozbiju. Já tady se můžu zjít novej. Káš. No ne asi. Bože, teď jsem si to vytáhl. A vy mi to budete hned rozbíjet, jo. Tyjo, to jsou zmetci. Člověk si tady vytáhne novou hračku, ty vole. Oni mu ji ani nedopřeju. Dobře, já. Kada se mluvou, tady s tí se už trošku hlí. Tady vezmeme novou. Ne tak poškozenou. Tady se mám utočit z jedničky, tady na ten tank. Ten jejich kabalský. Ale vím, že tam se dostřílel nějak... Vždycky jedna strana, druhá strana. Je to střílí jakoby oba dva naraz. Dobrý. Tady můžeme další. Doufám, že se tady to můžu půjčit na bose, jestli tam nějaký bude, ne? Co to je? Co to je, kurva? Jo, to je ten paprsek. Paši, ty vole, já jsem se vás všiml pozdě. Už jsem nestačil vycouvat. Já to tam mám ničit, jo? Nebo ne? Ne. Jo? Tam viděl křížek, jakože jsem to poničil. To jsem spíš hitnul někoho jiného. Ty vole. Jo, tak tady to mám ničit. Nebo ne? Jo, ono se to na chvíli otevře. Už jsem to viděl, už jsem to viděl. Já to jenom z jedné strany, dobrý. Takže musím počkat, jasný, musím počkat, on se to otevře. A já to tam nakouřím. Teď, ale teď. Tyž. Dobrý. Ještě něco. Je to nějaký chladič nebo něco takovýho. A já to vlastně jako by přehřeju. Co to kurva? Ještě někde musí být. Já jsem nový. Prdele. Kdyby si střelil to toho barelu, ty vole, tak bys mi možná ubral ještě víc. Teď se to otevře, počkej, já to musím rychle tam z té strany. Asi. Paráda. Ty vole. Tam je další. Kde to je? Je tady, to je nějaký velký už. To nestihl jsem to zničit. Na mě jde nějak moc, ty vole. Co to kurva? To nalezou přímo z toho chladiče, jo. Dobrý.
Kam teď? Já jsem dovnitř. Takže z toho asi slezu, ne? Ne, dobrý, vejdu se. Dobrý. Co to kurva? Hej, vás tady je, ale... Kde je ten sráč? Je tady. No tak já tím mám jenom projev. Ty vole. No tak se asi nevejdu uši. Jo, takhle. Co teď? Co teď? Já to narvu tamhle někam nahoru asi. Tyba, to je jaký horký, tyba, to je jaký horký. Uši. Aha. Zřejmě tady ta kulička tam nepatřila. Jo, já jsem utíkat, jo. Ježišmarja. Tak to nemám rád, takovýhle věci. Utěkaj. Ta hudba, ne? Skvělá hudba. A už tady máme transport, pojď. Ne asi. Jo, dalo se to, tyva, nebylo to tak hrozný. Pamatuju si, kdy jsi... Hele, počkej, ukáž sklá. It's a good job, Colonel. What's that now? 7 in a row? Yeah, who needs the light when you got a fine feathered friend by your side? Am I right? Am I right or am I right? I'm right. Okay. Yeah, that's the rally point where I'll set up the teleporter. Zavala and Okora should be at their marks by now. Zavala, we're in position. As are we. Ikora, ready when you are. Copy. Fire in the hole. With you guardians falling down all the time. Where's Cade? If he's sticking to the plan, he's right where he needs to be. Now we just gotta get you and Ikora up there with him. Well,
This changes things. I'll work on this. You need to get moving. Ikora, Cade is in place and I'm en route. Good luck, Guardian. Ghoul, the enemy attacks the city, and the Almighty is lost. Lost? Explain yourself. Laid waste by the very same Guardian that somehow managed to reclaim its power and has been humiliating our forces throughout this cursed system. You would know this if you hadn't been wasting your time communing with a machine and the creature who claims to speak with it. Take care of your tone, Consul. My tone? We will fail in our mission to secure this power and deliver our people. For the first time in the glorious history of the Red Legion, fail because of you and your preoccupations. Look at your traveler, Dominus. The cage is complete. The time is now. Claim what is rightfully yours and take this power. Tell me, Speaker, what more does the Traveler want of me? Ghoul, I speak for the Traveler. I never said it spoke to me. This fixation is over. You have already been chosen, not by some inert machine, but by me. I chose you the day I found you. Remember who you are, what you are. You are Cabal. Cabal wait for nothing. You will take the light. Do what you swore and give me the vengeance you promised. Look at me, student. Look at me! I will do what I swore, old friend. I am Ghoul, and I will take the light. No, bylo to zajímavý. Jako musím uznat, ukázky teda ty umí dělat Bungie hodně dobrý. The Traveler. What's happening to it? Zavala, we're back and ready to go. No,
jak to vypadá, tak poslední mise bude zřejmě zachránit to město, který vlastně celou dobu Traveler chrání, že jo? Což je jako hodně, hodně unikátní, protože vemte si, že... A počkám, že okecají ty magoři. Welcome back, Guardian. Glad you could join the party. Red Legion's using these energy barriers to funnel us into kill boxes. I can hack into the grid and knock it down for short stretches. Stand by. Máme to jasný. Dobrý. Tady to je hodně unikátní v tom, že celou dobu jsme hráli vlastně Destiny 1, tak vlastně jste mohli vidět tady na to město, jenom z vrchu, z té základny hlavní. A teď jsme přímo v tom městě, tyhle, tam dole. Tam jsme nikdy nemohli bejt. A teď tady jsme, můžeme tam běhat, tyhle, koukám. To je zajímavý. Takže my teďka jdeme osvobodit to město a pokusíme se teda osvobodit Travelera, přičemž určitě narazíme na toho hlavního bose. A předpokládám, že on bude tamhle. V té lodi. No nic, každopádně, pro ten díl je to vše. To se dalo čekat, jo. A jsem strašně zdravý, jak to skončí, evidentně je jasný, že to skončí dobře, no, ale jsem prostě zvědavý na to finále, no, jak se Bungie jako dalo záležet na tom finále. No nic, každopádně já vám děkuju za pozornost. Pokud se vám líbí tady ta série, nebo tenhle díl, tak určitě dejte like. Sledujte Facebook pro případný streamy, aby vám neunikly, protože vždycky, když chci dělat stream, tak budu informovat na Facebooku, když nestihnu udělat hype na YouTube. A já se na vás zase těším u dalšího dílu, takže se mějte hezky a ještě jednou díky. Čau.